Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina, zdravím vás z Havaje a mám tady takové vážné bezpečnostní téma. Apple nám na konci minulého roku slíbil, že nabídne uživatelům možnost zašifrovat si všechna data uložená na iCloudu s tím, že ty šifrovací klíče nebude mít Apple, ale budete je mít vy. Bude to šifrování mezi koncovými body, nebo symetrické šifrování se tomu říká. Ta funkce se jmenuje pokročilá ochrana dat a právě v těchto dnech ji Apple postupně spouští českým uživatelům. Někdo už ji v nastavení vidí, někdo ji v nastavení nevidí. A je to otázka pár týdnů, než se to dostane mezi všechny české uživatele. A tím, že já jsem tady na Havaji, tak už jsem měl možnost celý ten proces projít, vyzkoušet. Rád bych vám v tomhle videu vysvětlil jednak, co to znamená, co to obnáší, což znamená, jak ten proces probíhá samotný, a zároveň se zamyslet nad tím, jestli vlastně tu věc potřebujete nebo nepotřebujete, protože ne každý tuhle tu věc využije a naopak má svoje nevýhody, které je potřeba si uvědomit. Tak, nekomplikujme to, pojďme na to. Přátelé, v tomto okamžiku, pokud používáte iCloud, tak vaše data, která jsou v koncových zařízeních, jsou pravděpodobně zašifrovaná. Šifrují se data v iPhonech, šifrují se data v iPadech, šifrují se data v Macu, pokud si to v tom Macu výslovně nevypnete. Takže pokud vám někdo to zařízení odcizí, tak pokud nemá přístup k vašemu Apple ID, tak nemá rozumnou, reálnou šanci se k těm datům dostat. Ano, čistě teoreticky se může pokusit to šifrování prolomit hrubou silou, ale ta náročnost té operace je tak velká, že to riziko je opravdu absolutně minimální. Vaše data, pokud je synchronizujete s iCloudem, což zná, zálohujete tam třeba svůj iPhone, nebo tam synchronizujete svoje kontakty, připomínky, poznámky, třeba klíčenku, zdravotní data a podobně. Ta data jsou šifrovaná a ty šifrovací klíče jsou uložené u Apple. Pokud bychom chtěli být úplně přesní a konkrétní, tak je to v tom standardním režimu udělané tak, že většina vašich dat je šifrovaná šifrovacími klíči, které má k dispozici Apple. A jenom velmi malá vybraná část dat, jako jsou vaše zdravotní údaje, jako je třeba klíčenka, v které máte uložená hesla, k těm Apple přístup nemá a ty klíče jsou uložená ve vašich zařízeních. No a teď nově nám v rámci té rozšířené ochrany Apple nabízí, že všechny ty klíče budou u vás a nebude k ním mít přístup Apple. Co to znamená? A přátelé, v jednoduchosti to funguje tak, že když máte nějaká data a chcete je zašifrovat tak, aby byla nečitelná, tak potřebujete nějaký klíč a představte si to jako fyzický klíč, kterým tu šifru zamknete, ten klíč se použije pro to šifrování a bez toho klíče nemáte skoro žádnou šanci ta data znova zpátky přečíst. No, a pokud ten klíč máte u sebe vy ve svém zařízení, tak máte jistotu, že se k těm datům nikdo nedostane. Nedostane se k ním hacker, nedostane se k ním váš žádlivý partner a nedostane se k ním ani Apple. Což může být dobrá zpráva za předpokladu, že by v Apple byl nějaký zlobivý zaměstnanec, který by chtěl zneužít svoji pozici a ty data třeba někomu prodat nebo škodit Apple tím, že bude škodit vám. To by se samozřejmě jako stát nemělo, jsou tam na to procesy a tak dále, ale prostě nic nejde vyloučit úplně absolutně. Samozřejmě můžete být natolik paranoidní nebo opatrní, že nevěříte Apple a bojíte se, že Apple se ve vašich datech bude hrabat, což pokud ten klíč má uložený, tak může. A pak je tady samozřejmě ještě třetí strana, typicky stát. Který může po Apple požadovat spolupráci a pokud Apple k těm datům má přístup a projde to takovým tím správným soudním kolečkem a tak dále, tak Apple tomu státu je povinen ty informace uložené na iCloudu zpřístupnit. Pokud Apple ty klíče nemá, tak dobrá zpráva je, že se k těm datům nemůže dostat, nemůže v nich číst ani Apple, ani zaměstnanci, ani třeba stát, který by to po Apple chtěl. Protože Apple, i kdyby chtěl tomu státu pomoct, tak ty klíče nemá a jediné, co jim může dát, jsou ta zašifrovaná data, která jsou k ničemu. Na druhou stranu to ale znamená, že pokud tam ten Apple nemá přístup, tak vám nemůže pomoct s těmi daty. Takže pokud vy ztratíte ty šifrovací klíče, tak ta data jsou ztracena, protože Apple ten šifrovací klíč nemá, takže logicky vám nemůže s jejich obnovením pomoct. Prostě smůla. Převzali jste na sebe zodpovědnost. A tohle může být situace, která je velmi nebezpečná. Pokud budete mít jenom jedno zařízení o teplu, v něm budete mít uložené šifrovací klíče, a to zařízení se rozbije nebo ho ztratíte, tak sice data máte uložená na iCloudu, ale nemáte šanci se k ním dostat. A pokud ty šifrovací klíče má Apple, tak vám může pomoct a může vám pomoct obnovit ten klíč, může vám udělat duplikát, kdybychom se to představili v tom fyzickém světě. Pokud Apple ty šifrovací klíče nemá, tak vám pomoct nemůže, logicky, protože nemá z čeho udělat ten duplikát. No a tohle je problém, který se mimochodem týká i té standardní situace. Pokud Budete mít jenom iPhone, budete mít klíčenku uloženou na iCloudu, tak je zašifrovaná. Ty šifrovací klíček ke klíčence máte jenom vy a nemá je Apple. A v takovém případě, když se ten iPhone rozbije nebo ztratí, tak ztratíte svoje hesla. To si spousta lidí neuvědomuje, už jsem to několikrát řešil a opravdu není pomoci. Čím víc máte svých zařízení, tak dobrá zpráva je, že když jedno se ztratí nebo rozbije, tak ty šifrovací klíče jsou uložená na jiném zařízení a vy je můžete použít a můžete ty data obnovit. A nepotřebujete k tomu ani Apple, ani v jedné, ani v druhé situaci. No a teď tedy zásadní otázka je, jestli nám stačí ta standardní ochrana, nebo jestli potřebujeme tu rozšířenou ochranu. Co se týče té standardní ochrany, tak z pohledu útoků hackerů je ta situace celkem v pořádku. No, data na iCloudu jsou šifrovaná, což znamená, kdyby někdo prolomil ochranu iCloudu, což je poměrně nepravděpodobné, ale stát se to samozřejmě může, tak se dostane jenom k zašifrovaným datům a ty klíče leží jinde, jsou chráněné jiným způsobem, takže museli by vlastně proběhnout dva úspěšné simultánní heky. Jednak by museli heknout iCloud tak, aby si toho Apple nevšiml. Zároveň by museli hacknout to úložiště těch klíčů, které je úplně jiné, je zabezpečené jiným způsobem, mají k němu přístup jiní lidé a tak dále. A pak ty klíče použít k tomu, aby odemkli ta data na tom cloudu. To mi připadá velmi nepravděpodobné. Upřímně řečeno, kdyby chtěl někdo útočit na vás osobně, tak je mnohem jednodušší útočit na váš počítač připojený k internetu, protože o ten se staráte jenom vy, zatímco o ten cloud a O to úložiště těch klíčů se stará spousta bezpečnostních specialistů u Apple, a nebo by pokusili nějakým způsobem z vás vylákat heslo k vašemu Apple ID. Což je upřímně řečeno nejcitlivější místo, protože pomocí šikovného sociálního inženýringu vylákat z uživatele jeho heslo je strašně jednoduché. A v okamžiku, kdy máte uživatelské heslo, tak se k těm datům dostanete. Nepotřebujete šifrovací klíče, nepotřebujete nic, ten klíč si zduplikujete, protože jste přece uživatel a můžete si dělat, co chcete. Jo, takže a ve standardní situaci si myslím, že ta standardní ochrana je OK, je dostatečná z pohledu hackerských útoků a má to tu obrovskou výhodu, že když by se stalo něco s vaším zařízením, tak Apple má duplikáty těch klíčů, může vám pomoct s obnovením dat. Výrazně si tím zjednodušujete život. Pokud máte pocit, že máte strach z toho, že někdo z Apple čte vaše data, nebo že by teoreticky státní orgány mohly chtít vaše data, chcete udělat maximum pro ochranu svých dat, tak si zapnete to rozšířené, tu rozšířenou ochranu, a pak máte jistotu, že klíče jsou jenom u vás, převezmete tu zodpovědnost a Apple je z obligá, hekři by museli útočit přímo na vaše fyzická zařízení nebo na vaše Apple ID, to samé váš partner, to samé stát. Jo, takže ta úroveň té ochrany je rozhodně vyšší. Já osobně jsem se rozhodl pro tu rozšířenou ochranu, ne že bych byl úplně paranoidní ale už jsem mnohokrát řešil spoustu nečekaných situací a myslím si, že jsem dostatečně zkušený a zodpovědný uživatel, abych zvládnul se postarat o svoje šifrovací klíče a myslím si, že je vždycky dobré jako udělat pro ochranu svých dat víc než mín. Takže jsem se rozhodl, že tím procesem projdu a je to poměrně jednoduché. Pokud sedíte u Macu, tak si otevřete nastavení systému, v nastavení systému si otevřete svoje Apple ID, otevřete si položku iCloud a si jedete dolů. A dole budete mít pokročilou ochranu dát a, a bude tam napsáno vypnuto. Jo, standardně to Apple uživatelům nezapíná, protože, jak jsem říkal, myslím si, že pro většinu uživatelů je to spíš komplikace a přítěž, než nezbytná ochrana. Je možné, že tam v tomhle okamžiku tu položku nemáte, protože Apple to zašifrování dat zabírá nějaký výkon těch serverů, takže on to postupně spouští jednotlivým uživatelům. Jde po zemích, na Českou republiku už se dostalo, ale ne všichni čeští uživatelé ještě musí vidět. Rozklikneme pokročilou ochranu dat. Je tady nějaké vysvětlení, jak to přesně funguje, co všechno se zašifruje. Přátelé, zašifruje se fakt všechno, což je fajn, a dole je ještě položka obnovení účtu. A s tím bych začal. Protože pokud ty klíče vezmete od Apple k sobě z té úschovny, tak bych opravdu nespoléhal jenom na to, že ty klíče mám uložené v těch zařízeních. Může se stát cokoliv. Může přijít živelná katastrofa, můžou vás kompletně vykrást a můžete přijít úplně o všechno může dojít k nějakému přepětí v síti a můžou vám schořet všechna zařízení, nevím. Vím, že jsou to velmi nepravděpodobné situace, ale stát se to může. A když si otevřete to obnovení účtu, tak se tady dají nastavit dvě věci. Jednak se tady dají nastavit lidé, kteřím důvěřujete, u kterých si schováte duplikát toho klíče. A to je velmi rozumné, to, to konec konců děláme i doma, jo, jako abyste se připravili na situaci, že ztratíte klíče odbytu, tak si ty klíče schováte u rodinného příslušníka nebo u souseda, pokud mu důvěřujete. A tohle je úplně stejný princip. Jo? Můžete tam přidat jednoho nebo víc lidí. Ti lidé nemají přístup k vašim datům, samozřejmě. Jenom se u nich uloží duplikát toho klíče. A pokud vy byste měli problém s tím, že ztratíte všechny svoje klíče ze všech zařízení z nějakého důvodu, tak pořád můžete v té obnově dát požádat tady toho důvěryhodného člověka, aby vám ten klíč vrátil, a abyste ho použili pro obnovení dat. Vřele doporučuji tam mít minimálně jednoho, v lepším případě dva lidi. No. Postup strašně jednoduchý, kliknu na plus. Napíšu kontakt na člověka, tomu člověku se odešle iMessage s žádostí, jestli souhlasí s tím, aby u něj ten klíč byl uložený. Pokud řekne ano, tak se to propojí, ten klíč se tam uloží. Jo? A i kdybyste třeba z nějakého důvodu ty klíče přegenerovali, tak zase ten člověk dostane ten nový klíč. O to vy se nemusíte starat, stará se o to Apple. Pokud byste neměli důvěryhodného člověka, můžete použít klíč zotavení. Což je takový dlouhý kód, který vy si někam bezpečně uložíte ve fyzické podobě. Opravdu doporučuji si ho vytisknout a někam si ho uložit do trezoru nebo někde, kde ho nikdo nenajde. A můžete použít ten obnovací kód. Můžete mít obojí, pokud byste chtěli, můžete mít jak ten obnovací kód, tak ty asistenční lidi. Hele, víc je líp. A v okamžiku, kdy tohle to uděláte, tak vyjedete nahoru a řeknete zapnout pokročilou ochranu dát a proběhne tam takový průvodce, který musí zkontrolovat několik věcí. prvé musí zkontrolovat, že všechna zařízení, která máte a která přistupují k vašemu iCloudu, mají aktuální verzi operačního systému. Bez toho to nejde, protože by si neuměli uložit ty klíče u sebe. Počekávali by, že ty klíče jsou u Apple. Jo, takže pokud máte přihlášená nějaká starší zařízení ke svému Apple ID, tak buď nemůžete zapnout tu rozšířenou ochranu dát, a nebo je musíte aktualizovat, pokud to vůbec jde. To je daně za technologický pokrok. Zároveň to zkontroluje, že máte aspoň jeden z těch systémů obnovení, což znamená, buď tam máte ten kontakt, nebo máte vygenerovaný ten záložní klíč, a pak vám to šifrování zapne to samotné šifrování a, tam už je, takže oni se vlastně jenom přesunou klíče, trvá to pár sekund, maximálně pár desítek sekund, podle toho, jak jsou zatížené ty servery, a jakou vy máte konektivitu, takže to není nic komplikovaného, nijak vás to neomezuje v práci a máte vyšší úroveň ochrany. Pokud byste si to rozmysleli, tak ta věc se dá zase vypnout na tom samém místě, a v takovém případě se zase ty klíče od vás přesunou zpátky do té úschovny u Eplu. Takže můžete si to časem rozmyslet a můžete se to vrátit. Tam se nic neděje, ty data samotná se nemění, tam není žádné zašifrování a rozšifrování. Je to čistě o tom, kde jsou uloženy ty šifrovací klíče k těm jednotlivým službám. Přátelé, pokud bych to měl na závěr trošičku schrnout, tak já bych si položil dvě otázky, pokud tě uvažuji nad tím, jestli tu pokročilou ochranu chci nebo nechci. První otázka je, jsem schopen technicky se starat o svoje šifrovací klíče? Jsem ochoten přijmout tu odpovědnost? Rozhodně bych to nedělal v okamžiku, kdy jsem like, stěží ovládám počítač, a vlastně tím, že si zapnu tuto tu pokročilou ochranu, tak znemožním technické podpoře Apple, aby mi pomáhala s iCloudem. No, protože do těch dat vůbec nevidí. Jo, v ten okamžik prostě smůla. Takže čím méně zkušený uživatel jsem, tím méně pravděpodobně bych po té pokročilé ochraně dat sáhl. Ta data jsou zašifrovaná, jenom prostě dáváte část důvěry Apple tím, že u něj máte klíče. Čím jsem zkušenější uživatel, a čím více si vážím soukromí svých dát, tím spíš bych o té pokročilé ochraně uvažoval. A tam přichází druhá otázka, a to je, jestli jako cítím nějaké bezprostřední ohrožení, nebo jestli to dělám čistě preventivně. A to si musíte zvážit a pokud cítíte to bezprostřední ohrožení, tak bych neskončil jenom tady u té pokročilé ochrany dát, ale zamyslel bych se nad tím, jestli mám dostatečně zajištěné Apple ID, jestli mám zašifrované všechno, což znamená všechna zařízení, jestli mám třeba zašifrovanou zálohu dat v Time Machine a podobně. Protože ten řetěz bezpečnosti je tak silný, jak silný je nejslabší článek. A pravděpodobně to šifrování iCloudu a to, kde jsou uložené klíče, nebude tím nejslabším článkem řetězu. Ale jsem strašně rád, že nám Apple tuhle možnost nabízí. Je to jako další střípek do té skládačky bezpečnosti a soukromí, o které se Apple snaží starat. A je dobře, že máme tu možnost volby. V každém případě. Přátelé, pokud se čemukoliv z toho chcete zeptat a nejste si úplně jistí, zeptejte se. Napište mi dolů do komentářů. Strašně rád odpovím vysvětlím, případně se třeba zeptám v Apple, pokud by to bylo něco, co nevím. V pořádku. U bezpečnostních věcí opravdu není dobré dělat něco na slepo. No a pokud se vám líbí to, co tady děláme, staňte se našimi online partiáky. V popisu videa najdete odkaz. Mimochodem dám tam i odkaz na informace o tom, jak to šifrování funguje, co je zašifrované, kde jsou které klíče a podobně. A když se přihlásíte do mého YouTube klubu, tak získáte přístup ke spoustě video Apple typů, ke spoustě krátkých Apple typů a triků, k různým fotografiím, benefitům, bonusům, exkluzivním videím. Teď jsme třeba vydávali exkluzivní backstage video z CESu, což je teda hodně maso, protože jsme se bavili o věcech, které se staly ve Vegas a tím pádem úplně nezůstaly ve Vegas, ale jsme otevření, proč ne? A podpoříte svého oblíbeného youtubera. Přátelé, mějte se krásně a příště zase nashledanou. Ahoj!